V pravěké osadě Křivolíku České Třebové proběhl kurz experienciální archeologie. Vyzkoušet si na vlastní kůži některé z pravěkých technologií v autentickém prostředí přijali studenti z celé republiky. Třídenní kurz, který pořádal Ústav archeologické památkové péče středních Čech spolu se sdružením Bekrý, byl zaměřen na poznání artefaktů a technologií, jako jsou například výroba keramiky, stavební postupy, zemědělské činnosti či textilní výroba. Studenti, kteří sem na několik dní přijeli, tak si mohou vyzkoušet mnoho pravěkých technologií, o kterých se dosud učí pouze na přednáškách nebo z knih a z odborných diskuzí, tak najednou je opravdu vidí v terénu, jak vypadaly, jak fungovaly, a to jim vlastně rozšiřuje jejich obzory. Na východ Čech dorazili zástupci různých studijních oborů z celé republiky. Studentů přijelo okolo 15, trošku se tady prostřídávají podle toho, jak mají čas, a jsou velká část je teda pražských z Univerzity Karlovy. Máme tu studenty i z Brna, z Hradce, a také studenty středních škol, například studentku kamenosochařství. Program byl rozdělen do jednotlivých bloků a každý den byl tematicky zaměřen. Sobota byla věnována staršímu pravěku, konkrétně práci s rostlinnými materiály a kamenem. Štípaná industrie byla náplní druhého bloku. Ten je zaměřený na výrobu uštěpů, na produkci uštěpů, které odrážíme z jádra pomocí tvrdých kamenných otloukačů. Super. Vyučuju techniky, jak se v pravěku v různých kulturách, v různých obdobích vyráběly hroty, šípů, oštěpů, nože, srpy ke sklizni obilí a další nástroje. Možnost absolvovat kurz experienciální archeologie studenti uvítali. Tak je to pro nás určitě zajímavé, protože si tady můžeme v praxi vyzkoušet to, co vlastně jako studenti archeologie můžeme nalézt na daných nalezištích. Tak aspoň máme jakýsi ponětí o tom, jak to tehdy vlastně ty lidé dělali. Jednou z mnoha výhod absolvování podobného kurzu není jenom získání nových zkušeností, ale také kontaktů na kolegy a lektory.